Co asi ready? Zjevně. Dáme poslední písničku, po nás další kapela. Kluci tady by to mohli hrát. Je to cover, pojďme to rozjet prostě nakonec. 70 jsou dávno pryč, plíž stadiony, kulatej míč. Tak jo, CBGB a ty kluby kolem, já už jsem unavený. 1, 2, 3, 4. Super parádi!